První věc, první zákon. Turecká káva musí být sladká. No, a víte, že jsou lidi, kteří tvrdí, že cukr kazí chuť kávy? Bludaři. Pak je už možnost zhotovit taky kávu způsobem evropským, tedy přímo v kávovém strojku. Jak sám vyzkoušel slavný Savarin, asi 20 způsobů, sám to popisuje taky. No, a co káva brazilská? Co káva brazilská? No káva brazilská, podívejte se. Tak jemně semletou kávu rozmícháte s vařící vodou na takovou kašičku. Ta kašička se dá do filtrovacího pytlíku z husté bavlněné látky. Jo, jo, jo. Víte, že tam to dělají ze 100 gramů kávy na 1 litr vody? Moment, to je moc nebo málo? No to je moc. To je moc, no, To na takový hrníček přijde 20 gramů kávy. No to je moc, to je strašně moc. No ovšem Brazílie, tam. Kávou topí v lokomotivě. Tam občas hodí i kávu do moře. Tu pytel, tam žok, že jo? Aby nebylo tolik. Tam se na nějaký to deko nekouká. No u nás vlastně taky. No taky. U nás se z toho stal takový obyčej národní. Tak. Sedíte třeba v kanceláři, jo, ráno v 7 nebo někde na pracovišti. Ano. No a protože ještě se neví jak a kudy do toho, jo, do práce, tak uděláme si Turka. Ano. Jo. V 10 hodin Turka. Po obědě Turka. Přijdete na návštěvu, dají vám Turka. Přijde k vám návštěva, dáte jí Turka. Ano, sám jste už jich měl 6, dáte si 7 s návštěvou. On je to vlastně největší nápor Turků na tuto zemi v dějinách. Ano. A víme my, ptám se, kde se káva vzala? No, my to nevíme, ale vy to budete vědět, jak vás známe. No to náhodou, Tak povídejte. Pochází z Habeše. Ale? Etiopie. Pěstuje se už několik století v Arábii a v Ázii. Ovšem celé 3/4 světové produkce pochází z Jižní Ameriky. Aha. Ovšem původ sám je nejasný. No to vždycky. Ano, ano. Ezau například, jak víte, prodal svoje prvorozenectví. Ano, že? Ano, ano. Za mísu čočovice. No znám. Tak to je jedna teorie, ovšem druhá tvrdí, že za hrnek kafe. Tak to bych chápal, to já chápu. Čočovici já nejím čočovici, nejím, ne. Ale za kafe bych někdy dal moc. Všecko. No někdy za hrnek kafe dáte opravdu moc. Jo? Já tuhle 6,50. A nebo Telemachos. Taky no. Telemachos. Známý to Telemachos v bitvě o Troju. Správně. O Troju. Ten dostával nápoj přímo z rukou krásné Heleny. Helena krásná, později Offenbachová. Táž. Ta mu podávala mezi bojem nápoj. A jestli víte co? Žinčicu. No ne, to by nedobojoval. Ne, tak kofolu. Ne, ještě posilujícnější tedy. Kávu přímo, kávu. Jo, kávu. Ovšem, počkejte, pak je tu jiná legenda. No, co pak? Jistý pasáček, kozy pasoucí, si povšiml, jak jeden starý kozel projevuje takovou neobyčejnou čilost a hravost. Tak tohle pomalu. Tohle po požití určitého keře, tedy listů z určitého keře. Ano, ano. Okusil tedy též sám ten pasáček a hle, i on začal projevovat takovou tu čilost a hravost. Všimli si toho mniši kláštera, jimž to stádo patřilo. Ano. Ochutnali též a hle, i oni čilost, hravost v míře ovšem tak nebývalé, že klášter musel být zrušen. Jo. Mniši přeřazeni do administrativy, kdež po 10 letech propadli úplné apatii, takže museli vstoupit do jiného kláštera hromadně. Já vám řeknu nerozumové. Ti mniši byli nerozumové. No ano, intelektuála dneska v klášteře těžko najdete, že? No dneska spíš v klášterní vinárně, to je samozřejmě, že? No ne, já myslím, že byli nerozumové proto, kdyby se toho byli chopili, kdyby se byli jali pěstovati oni výše zmíněné keře, tak mohli mít z toho kláštera nádhernou kavárnu, kam se sjížděli lidi jednak ze široka, jednak z daleka. No tak vidíte, tak tenhle ten nápad měli v Arábii. Ale už v 16. století. Víte, tam vznikly vlastně první kavárny na světě. Ale netrvaly dlouho, ty byly brzo zakázány. Jistý Bejchajr vyhlásil totiž trest smrti pro popíječe kávy. Proč? S tím, že to je proti Koránu. No ano, ovšem já si myslím mezi námi, tedy víte, bylo to spíš kvůli tomu, že lidi chodili víc na kafe, než na ty bohoslužby. Zase nerozumá. Kdyby byl spojil nařízené s užitečným, kdyby byl tedy kávu včlenil přímo do bohoslužby, tedy kdyby byl učinil takové jakési podobojí, tak tam je letříská. No, vidíte.